Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešním tématem je romantismus v německé literatuře. Takže zase vám řeknu něco o autorech, něco o jejich životech, řeknu vám knížky, které jsem přečetl, moc knih jsem nepřečetl, jenom dvě knížky, ale mám tu jednu knížku, o které uvažuji třeba někdy v budoucnu, tak o tom se zmíním za chvilku. Takže jako prvního autora uvedu Novalis, je to básník, prozaik, představitel raného romantismu. Je to šlechtic, vykonával měšťanské povolání. Mě zaujalo, že se zasnoubil s 13letou dívkou, která však v 15 letech zemřela. Její smrt a smrt mladšího bratra ovlivnila autorovu tvorbu. Autor zemřel na tuberkulózu. Známe dílo Hymny noci, je to 6 hymnických zpěvů ve verších a básnické próze, máme tam kontrast, na jedné straně motivy světla, dne, života a času a na straně druhé motivy noci, smrti, spánku a věčnosti. Já si vzpomínám, že jsme nějaké ukázky četli ve škole, už je to hodně dlouhá doba. Dalším autorem je Heinrich Heine, je židovského původu, v exilu téměř oslepnul a ochrnul na celém těle, byl ze zámožné rodiny, vystudoval práva, nesouhlasil s německými poměry, emigroval do Paříže. Je považován za jednoho z největších liriků 19. století, po Goethovi je to jeden z největších básníků v Německu. Napsal knížku, která se jmenuje Kniha písní, je to lyrická sbírka, nešťastná básníková láska ke dvěma sestřenicím. Verše ironické a sebeironické, polemika o světonárodových otázkách. Myslím si, že taky jsme četli ukázku ve škole, ale už je to hodně dlouhá doba. Samostatně jsem si tyto knížky nikdy nepůjčil a nečetl. Určitě známí autoři a jsou to bratři Grimmové, Jakob a Wilhelm. Mám tady knížku, kterou jsem četl před 2 roky, nebo před rokem. Pohádky bratří Grimmů. A bratři Grimmové jsou sběratelé lidové slovesnosti, zabývali se germánskou mytologií. Napsali knížku, která se jmenuje Pohádky pro děti a celou rodinu. Je to sbírka pohádek, nachází se tam kolem 200 pohádek. Převažují různé typy pohádek a já jsem četl tuhle knížku. A tato knížka obsahuje různé pohádky, kouzelné, zvířecí, realistické, až po pohádky moralistické. Pohádky jsou pro různé věkové skupiny. Myslím si, že zaujmou i dnešní dětské čtenáře. Myslím si, že rodiče nebo prarodiče můžou dětem tyto pohádky číst, třeba před spaním, 1-2 pohádky. Některé pohádky jsou kratší, některé další, ale myslím si, že dětem by se mohly líbit. Celkově se v této knižce nachází 60 pohádek a knihu vydal Dobrovský. Některé pohádky jsem pochopitelně znal, ale některé pohádky, o některých pohádkách jsem slyšel úplně poprvé. Mně se nejvíce líbily pohádky o vlkovi a kozlátkách, Jinček a Mařenka, o rybáři a jeho ženě, o popelce, červená karkulka, bremští muzikanti, šípková růženka, sněženka, to je sněhurka, a 7 trpaslíků, střízlíček králem, modrý kahanec. Kniha je pěkně ilustrovaná, takže já vám zkusím ukázat nějaké ilustrace. Takže vidíte, že je to moc pěkně zpracované. Ještě jsem tu měl nějakou poznámku a to už bych si musel najít asi v počítači, jestli to najdu. Jo, tady k tohle. Wilhelm tíhl spíše k estetické rovině textů, zatímco Jakob kladl důraz na zachování co největší věrnosti. Výsledná podoba pohádek je zdařilým kompromisem. Takže myslím si, že opravdu tato knížka je moc pěkná a těch pohádek je hodně. Takže je to určitě na delší dobu
a myslím si, že dětem se bude líbit. Tak to bylo všechno. V závěru knížky se nachází ediční poznámka, takže hodnotil jsem, nebo hodnotím na 100%. A posledním autorem, kterého bych uvedl, takže o bratrech Grimm jsme se neučili, a potom je tu ještě autor, o kterém jsme se také neučili, a tento autor se jmenuje Ernst Theodor Amadeus Hoffmann. Je to prozaik, hudebník, malíř, karikaturista, ve dne byl vzorný úředník, v noci žil bohemským životem, měl dar spontánního vypravěče s mimořádně velkou obrazností. Psal romantické pohádky, strašidelné novely a grotesní povídky, měl vývoj na světovou literaturu, například na Scotta, Poea, Wilda. Já jsem od autora asi před 10 roky četl gotický román, který se jmenuje Ďáblův elixír. Vypráví o pocitech muže, který je přes den vzorným úředníčkem a v noci se propadá do svých černých fantazií. Hlavní postavou je Medard. V románu se vyskytovalo hodně postav, já si vzpomínám, že jsem se do toho trošku i zaplétal. Mezi těmi postavami se nacházely různé propletené vztahy. Naštěstí v závěru té knížky se nacházel rodokmen, takže to bylo určitě dobře, protože těch postav tam bylo hodně a bylo to hodně splatité, takže ten rodokmen mi hodně pomohl, ale nebylo to určitě nejjednodušší čtení. Já si myslím, že jsem to možná hodnotil i na 60% tuhle knížku. Takže mám tady nějaký citát, ale ten vám číst nebudu. A potom ještě uvažuji o jedné knížce, třeba někdy v budoucnu mám ji doma. A je to jeho druhý román, který se jmenuje Životní názory kocoura Moura. Takže to by mohla být velice zajímavá knížka. Já jsem si v tom tak listoval. Máme tady i pěkné ilustrace. A nejsem si jistý, tento autor nebude úplně nejjednodušší, protože ten Ďáblův elixír, tam jsem se docela tím prokousával. A kdo ví, jaká bude tato knížka. Ale každopádně knížku mám doma, takže pokud bych se rozhodl začíst, tak mi ji mám k dispozici. A možná, že vy jste tuhle knížku četli. Tak, to bylo všechno k německému romantismu, takže bylo to Letem světem, četl jsem jenom dvě knížky. Pokud jste četli nějakou knížku, můžete mi napsat, případně pokud se chystáte na nějakou další knížku, já si určitě vaše komentáře přečtu a odpovím. Mějte se fajn a budu se těšit na vaše komentáře. Ahoj!